Strana 2, prázdný kruh, cvičení 6. Přečteme si zadání. Nakresli kroužky. Ale já zde v tom kroužku vidím napsáno dvě knihy. Matýsku, jak to mám dělat? Velký pergamen mě pomůže. Matýsek kreslí kroužky, ale vždy po dvou knihách. Aha, pochopili jsme to správně. Matýsku, nakresli kroužky, čáry máry fuk, vyčarovaná tuška, teď blikly dvě knihy a Matýsek je dal do kroužku. Zase blikly dvě knihy a Matýsek je tyhle dvě. Zase je dal do kroužku. No dobře, už tomu rozumím, paráda. Tak, teďka sami zvětšíme si cvičení. Vezmeme si tušku a budeme dělat kroužky, nebo spíš kreslit kroužky, ale vždycky do něj dáme dvě knihy. Ale já to udělám jinak než Matýsek, já to můžu dělat takhle. Tyhle dvě knihy můžu dát do kroužku. Tyhle dvě knihy. Potom si vezmu tyhle dvě, nebo tyhle dvě, tyhle dvě a tyhle dvě. Vy to můžete udělat stejně jako Matýsek, nebo stejně jako já, a nebo to zkusíte úplně jinak podle sebe.